Já si myslím, že se jedná o devastaci tradičních hodnot, které přežily mnoha tisíciletí, a že se jedná pouze o pohyb po spirále, abychom se vrátili k hodnotám, z kterých vzešla naše Evropa, naše západní Evropa a v podstatě naše civilizace evropská. A myslím si, že to je tak. Protože si myslím, že bez toho, že bychom měli pevné kořeny, ať už kulturní, arbutové, z kterých vyrůstá rodina, tak v podstatě nemáme žádné kořeny, ani jako rodiny, ani jako národ. Sociologové nás upozorňují, že situace je nadále neudržitelná. Víte, ono, ať se to nezdá, tak rodinná ekonomika spolu se souvisí, ale možná trošičku jiné, proč by se na první pohled stálo. Jestliže se Evropa, nebo západní svět rozhodl, že jde cestou blahobytu a nízké porodnosti, tak v konečném důsledku se nedá udržet ani ta ekonomika. Rozpad rodin, a to je prokázáno, má přímý dopad do zdraví a především v oblasti duševního zdraví lidí a národa. A málo kdo dneska lidí vnímá jako model, kdy lidi vstupují do vzájemného svazku na celý život. Jako místo starostka oddává. A když oddávám, tak ty lidé říkám, že je důležité, abyste vstupovali do manželství s tím, že na tom druhém milujete ne ty vlastnosti, pro které si neberete, ale abyste ho dokázali milovat jako celého člověka, a to i v průběhu času, tak jak se bude vyvíjet. Protože to je závazek, který dneska na sebe berete. Paradoxem doby je to, že každý z nás má mobilní telefon a předpokládá, že je svoji stránku na Facebooku. A přesto, jak kdybychom k sobě měli tak daleko. Můj kolega má dceru a tam říkala taky tu ráno na rande. A on říkal, tak dobře, dcero, tak dobře se vrať. A za chvilku vidím, že dcera sedí u počítače a tak si říkal, co děláš? A říkal, tak to já jsem na tom rande. Takže to je realita, jak v dnešní době mladí lidé prožívají také vztahy. A já si myslím, že my, kteří pamatujeme, že ty zkusky a ty rande mohly probíhat jinak než přes televizní obrazovku, že ty dnešní mladí lidé se o mnoho ochuzují. A že jak kdyby jsme možná měli udělat svým způsobem trošičku krok od té vyspělosti blíž vztahu. A otázku totiž zůstává, zda naše prarodiče, jako naše rodiče, prarodiče za druhé války a rodiče za tyto totality, lepší podmínky pro život, nebo ne. Zda pro ně bylo rozhodující hmotné zabezpečení. Já si myslím, že nebylo. Dobře se dokázali žít kvalitní vztahy, dobré vztahy a dokázali vychovat dobře své děti. Z toho jasně vyplývá, že hmotné zabezpečení to nejde. Základní potřebou rodiny je, aby děti vyrůstaly v bezpečí, cítili se bezpečně a aby cítili především jejich emocionální potřeby. Protože jsem přesvědčený, že ty jsou podstatnější než ty hmotné. A myslím si, že zde je velký úkol pro nás, pro politiky, abychom přesto, že to je nepopulární, říkali, že manželství je důležité pro budoucnost národa, je důležité pro budoucnost dětí, že skutečně vztah, který vytrvá celý život a ukáže dětem, že se dá překonat i období, kdy vztah prochází krizema. A
stojí určité obětí, určitou oběť a určité úsilí. Právě proto, po co jsme ochotni něco obětovat, tak právě toho se většinou člověk váží. To, co máme zadarmo, tak o tom se můžeme bavit. A tak já si myslím, že hodnoty, na kterých jsou postavené rodiny, které mají vydržet na budoucnost v Evropě, tak musí být stabilní a bezpečné. To jsou rodiny budoucnosti, protože jinak žádnou budoucnost nemáme. Moc vám děkuji za vaši účast a také za to, že dnešní den věnujete tématu rodiny v 21. století. Děkuji vám za pozornost. Příprav. A nechci tím říci, že bych příliš do toho zasahovala, do těch příprav, ale přesto jsem měla možnost pozvat mezi nás zástupce jiných, trošku jiných proudů v tom vidění rodiny současné. Jsem totiž názoru toho, že v dnešní době není nejdůležitější, aby se scházeli lidé přibližně stejných názorů a takzvaně přesvědčovali přesvědčené. I když vím, že většina z nás, kteří tady sedíme, máme pravděpodobně velmi podobný názor na rodinu, máme všichni určitě vůli a velký entuziasmus, a za to bych chtěla poděkovat, velký entuziasmus k tomu, že chceme rodinu pro budoucnost této země zachránit. Myslím tím země celé, všeho lidstva. Musíme ale přijmout fakt, že se diskuse nějak neúplně daří a že realita, která dnes existuje, když budeme se pohybovat pouze v rámci Evropské unie, tak jsme se názorově polarizovali. A když nebudeme spolu ve vší pokoře a úctě diskutovat, tak vlastně jeden druhého zaháníme do určitých extrémních postojů. Myslím, ta polarizace pojetí rodiny, jeden, řekněme, blok, velká skupina lidí a stává se majoritou, přijímá to, že rodina má takovou charakteristiku, jak říkal pan místopředseda poslanecké sněmovny, to znamená, je to jaksi nějaký virtuální prostor, v kterém se střídají libovolně jednotlivci. A toto je, to musíme přijmout, toto je dnes pohled majority. Na druhé straně, ale ve historii lidstva už pohled na rodinu, že je tak trošku zbytečná, existoval už ve starověku. Dámy a pánové, například můj milovaný Platón, kterého velmi miluji jako filozofa, když chtěl do praxi uplatňovat svou filozofii, tak mu rodina překážela. Protože on chtěl vychovávat vzorné občany, navázané na stát. Já si dovolím nepojmout to, tenhle ten krátký vstup, nepojmout vztah ekonomika a rodina, který je ale nesmírně důležitý. A řekla bych, že máme rodinu a stát. A každý stát, který si nepřeje mít svobodné občany, každý stát, který
touží potom, aby se vytvořila hierarchie někoho vládnoucí malé skupiny a na ní jsou navázáni jednotlivci, tak každý takovýhle stát bude nepřítelem dobře fungující rodiny. My jsme to ve 20. století opakovaně zažili. Každý totalitní režim chtěl nejdřív rozbít rodinu. Přímo vědomě říkal, rozdělím otce a syna. Otec a syn vezme do ruky zbraň a půjdou proti sobě. To jsme všichni zažili. Rodina je přirozená. Na druhé straně všichni filozofové, kteří ctí přirozenost, tak vědí, že přirozenost člověka je, aby toužil po svobodě, ale svobodě, která je v nějakých hranicích. A tento typ svobody se nejlépe od narození naučíme v rámci sociální skupiny, které říkáme rodina. Protože rodina, přesně jak říkal pan poslanec Bartošek, rodina znamená, že vezmu skupinu, ke které patřím, i se všemi negativy. Celá rodina trpí tím, když jeden z těch členů nějakým způsobem selhává. Celá rodina trpí tím, když je jeden nešťastný. My jsme ale teď svědky a domnívám se, že to je něco, co možná se nebude líbit mnohým, třeba i v naší poslanecké sněmovně. My jsme teď svědky toho, a velmi bych za to prosila, ještě existují fungující rodiny v celé Evropě, existují i v České republice, i když Česká republika, jak uslyšíme tady, je mnohem specifická. Ale ty přirozené rodiny existují. Mají veliký potenciál, mají velikou energii a je nutné, aby byly sebevědomé. Právě to sebevědomí jim dodá to, když budeme mít uváženou ekonomickou politiku. A stát, který nechce mít ekonomickou politiku v tom smyslu, že jednoznačně podporuje to fungující, tak nemůže vlastně nikdy zdravou populaci podporovat. Nemůže očekávat, že bude ten stát dobře fungovat. Já tím prosím nechci říct, že se vší pokorou máme přistupovat ke všem, kteří, ať se tak narodili, mají nějakou vlastně potřebu naší podpory, ať už je tam určité, nechci říct nenormální, to prosím nechci říct, ale určitá jinakost z hlediska jejich emocionality, z hlediska jejich fyzického vývoje, z hlediska řady handicapů, my teď nemáme rádi ten pojem handicap. My se vší pokorou k těmto lidem bychom měli přistupovat a snažit se jim pomoci. Ale organismus má tak silnou imunitu, jak je zdravé jeho jádro. To znamená posilovat to, co funguje, což je ta fungující rodina, znamená posilovat imunitu celé společnosti. Omlouvám se, že používám takovýto zdravotnický termín. Ale ta imunita se ukazuje právě v té síle toho, co je přirozené. My žijeme ve společnosti a zase jsme to tady nakousli. Báli jsme se, dámy a pánové, toho, že člověk se stane pouhým živočichem. Že člověk bude strháván ve svých instinktech, a reklama proto dělá všechno, aby se stal pouhým živočichem. To je první vlastně pole, na které musíme bojovat. Nám se ale stala jedna další věc, a to je další stupeň, který musíme akceptovat. Neakceptovat, ale respektovat tu realitu. Neakceptovat. Člověk klesl na úroveň živočicha a ten živočich nehledá druhého živočicha, aby se mu dobře žilo, ale ten živočich se začíná navazovat na výdobytek techniky, na stroj. To je to, co se nám teď stalo. Mnoho lidí se navazuje na virtuální realitu a virtuální realita je v současné době fenomén, který ovlivňuje naši realitu skutečně materiální.
A tohle všechno, abychom mohli se snažit, a my tady všichni jsme se kvůli tomu sešli, abychom malým dílem přispěli uzdravování společnosti a posilování toho zdravého jádra, my si nejdřív tohle všechno musíme připustit. A to se vší pokorou, se vší odvahou podívat se na realitu. Já se o to velmi snažím, v poslanecké sněmovně patřím do klubu TOP 09 a tam, i tam v této politické straně existuje ta polarita přístupu. Ale člověk, který je svobodný a nebojí se, a nebojí se vstoupit do diskuse, věřím, že má za sebou, jak říkali staří latinici, rem tene verba sequentur. Když jsem přesvědčen o své pravdě a hledám skutečně poctivě pravdu, tak ta slova se potom dostanou. A druhá zásada, která si myslím je velmi důležitá, fortiter in re, slaviter in modo. My jsme přesvědčeni o tom, že hledáme pravdu a že jdeme poctivou cestou, jak se k té pravdě dostat. Ale náš způsob, to je to slaviter in modo, náš způsob musí být zdvořilý, pokorný a respektující všechny, kteří mají odlišný názor. Já za sebe si říkám, není to jejich vina. My se setkáváme již se třetí až se čtvrtou generací. Naše děti už mají prarodiče a praprarodiče, kteří byli zdeformováni. Ve 20. století došlo k obrovskému popření možnosti rozvíjet se duchovně. Ten duchovní rozměr, čtvrtá dimenze člověka, my připustíme tělo, připustíme maximálně psychiku, pak někdy mluvíme o duši, ale už i tu popíráme. A o tom, že bychom si měli budovat sami duchovní svět, hledat smysl, to už je úplně. My už jsme teď v té fázi, že popíráme slovo duši. Ačkoliv náš svět řídí něco nehmotného. Virtuální svět. Dospěli jsme k tomu při biologickém zkoumání, že to, co nás určuje geneticky, vlastně je neuchopitelné nebo těžko uchopitelné z hlediska materiálního. A my přesto popíráme duši. Přesto popíráme duchovní dimenzi života a světa. Já nebudu už dále mluvit, budu mít potom krátký příspěvek, který bude hodně praktický. Asi je z toho patrné, že moje orientace je, řekněme, filozoficko-sociologická. Věřím, že všichni, kteří tady jste pochopili správně, že to, co je mým jaksi motorem, mojí hlavní motivací, je opravdu pokora a respekt těm, kteří mají možná jiný názor. Ale my prostě si tu ruku musíme podat a my si musíme k tomu stolu sednout. Jinak půjdeme tam a oni půjdou tam a my je v tom necháváme, jestli s nimi nebudeme diskutovat. Teď jsem řekla to ošklivé slovo oni, ale my asi víme, kteří jsou ti pro nás teď momentálně oni. My musíme prosím udělat všechno, aby to byli vy, aby to byli my a vy. Nebo já a ty. Jakmile se dostaneme do třetí osoby, on a oni, je všechno ztraceno. Protože mluvíme oni bez nich. Děkuji za pozornost.